Dobrý den, jmenuji se Petr Šoupal, jsem českobrodský realitní makléř kanceláře Remax Alpha a mám úžasnou nabídku pro ty, kdo dokáží ocenit hodnotu půdy. Je to tento pozemek o velikosti 2873 metrů čtverečních, který najdete v zahradách u Českého Brodu. Hledáte-li svůj kousek půdy v blízkosti Prahy, zavolejte. Rádi vám sdělíme bližší informace a vše ukážeme naživo. Těšíme se na vás.